Dobrý den, vítejte opět na přednášce z datových formátů. A dneska budeme probírat něco, co bude dost jiný než až doteď. A vlastně, co jsme probírali až doteď, byly grafové datové modely a formáty. Měli jsme datový model RDF a jeho serializace, který se hodí pro grafová data. Pak minulý týden jste si mohli prohlídnout přednášku na Label Property Graph datový model, což je taky grafový datový model, ale ty nástroje, které máte vlastně pro reprezentaci těch dat v tomhle modelu, jsou trošku jiné. Ty rozdíly jsou, jednak jak jste si mohli všimnout, tak v RDF každý uzel, každý predikát a tak dále je identifikován svým IRI, což je globální jednoznačný identifikátor, což v tom Label Property Graphu není. Tam je to čistě lokální záležitost, každý uzel má své IDčko, každá hrana taky, ale ta IDčka je lokální v rámci té dané instance. Takže například Label Property Graph se nehodí pro propojená data. Na druhou stranu umožňuje nějaké lepší grafové algoritmy, jako nejkratší cesty a podobně. Takže viděli jsme různé datové modely, ty byly grafové. No a dneska se posuneme trošku někam jinam. A ten datový model a formát, o kterým si budeme povídat dneska, tak ten bude hierarchický nebo stromový, chcete-li. A budeme si povídat o formátu XML a přidružených technologiích. Začneme tak, jak se XML vyvíjelo historicky. A ten vývoj byl společný s jazykem HTML, takže tam určitě uvidíte, pokud znáte HTML, nějaké společné rysy. Vyvíjelo se to tak, že bylo potřeba lidsky čitelné zprávy, které se posílaly třeba po síti nebo byly nějak reprezentovány, tak bylo potřeba v nich vyznačit ty části dat, které se zajímaly i pro strojové zpracování. Takže takhle vypadala obyčejná textová zpráva. No a když se vyznačily ty zajímavé části pro zpracování strojové, tak to mohlo vypadat takhle. Některé ty části byly uzavřeny v takzvaných značkách a každá ta značka vždycky je počáteční a koncová značka a vlastně uzavírá nějakou zajímavou část těch dat nebo označuje, že tam ta zajímavá část dat je. Případně pojmenuje tu danou část. No, takže tady máme stejnou zprávu jako předtím, ale některé ty části jsou teďka strojově aspoň identifikovatelné, jak jsou, a případně tedy extrahovatelné. Ale kdybychom se na tuhle zprávu dívali čistě textově, všechny značky zapomněly, pořád máme lidsky čitelný text, lidsky čitelnou zprávu. Tady tohle není úplně, jak bychom si představovali, že některé ty hodnoty, třeba tady a tady, mají víc částí, takže ve skutečnosti bychom těch značek potřebovali víc, aby opravdu dobře byly identifikovány všechny relevantní části. Takže tady bychom třeba v rámci té části, která nám označuje stav nějakého účtu, tak bychom potřebovali označit ještě to číslo a tu měnu, jak jsme zvyklí z jiných dat a tak dále. Nicméně pořád platí to, že když odstraníme všechny značky, dostaneme lidsky čitelnou zprávu. No a pokud tady ještě doplníme nějaké technikály, aby jsme opravdu dostali syntakticky validní XML dokument, tak takovýmto dokumentům v XML-ku se říká dokumentově orientované nebo dokumentově centrické XML, protože jde vlastně pořád o to, že máme lidsky čitelnou zprávu primárně a my si ji otagujeme, označkujeme tak, abychom ty zajímavé věci byli schopni z toho textu vytáhnout i strojově. Tak, nějaké vlastnosti takových dokumentově orientovaných XML dokumentů, zpráv, jsou, že typicky bývají velice nepravidelné. Když se podíváte na to, že byste třeba měli psát schéma pro takový dokument, tak to bude docela složité, protože se to řídí primárně tím volným textem a podle toho, jak ten text je napsaný, tak tam někde jsou vloženy nějaké značky, ale nedá se říct, že by to bylo pravidelné. Další vlastnost je, že pořád platí, že i když všechny XML značky z té zprávy dáme pryč, tak máme lidsky čitelný text. Pořád to platí. No a typicky tenhle ten dokument nebo dokumentově orientovaný XML vzniká tak, že opravdu máte text, ten buď ručně nebo nějak automaticky označkujete a dostanete to XML. Čili případ užití takovéhohle XML je, že opravdu začínáte s textem a trošku uděláte něco pro to, aby ten text byl i strojově čitelný.
Tady to vám jistě připomíná HTML a není to náhoda, protože HTML značkovací jazyk slouží podobnému, i když trošku jinému účelu, že tam jde o to vlastně sformátovat ten text, aby byl nějak sformátovaný, případně dát stroji najevo, že tady nějaký nadpis nebo odstavec a tak dále. Tady v XML-ku je to trošku obecnější, ty elementy si můžete pojmenovat, jak chcete, a tím pádem můžete označovat různé části různými významy a podobně. Ale syntakticky velice podobná záležitost. Ale s takovýmihle dokumenty se my tady moc zaobírat nebudeme, protože nám jde o data. Takže my typicky začneme s něčím takovýmhle, což je konceptuální model, jako vždy, když se rozhodujeme, jak v dané technologii data reprezentovat. Ten známe, že? To je ten náš datový katalog s datovými sadami, distribucemi a tak dále. No a my teďka budeme přemýšlet o tom, jak vlastně ta data, která odpovídají tomu konceptuálnímu modelu, tak jak by měla být reprezentována v XML-ku. No a vy už nějaká data podle konceptuálního modelu jste měli, že v ADF jste něco vymýšleli, pak jste to samé převáděli do toho label property grafu, což je trošku jiná technologie, ale data se tam dají reprezentovat v podstatě stejně nebo obdobně. No a teď máme třetí technologii, třetí datový model a zase se budeme snažit stejná data reprezentovat v téhle té technologii, v tomhle tom modelu, aby jsme viděli taky mimo jiné, v čem se ty datové modely zejména liší a v čem je rozdílná s nimi práce. No, první věc, kterou budeme muset říct, je, že ten konceptuální model je vlastně graf. Takže když jsme si říkali, jak podle konceptuálního modelu vytvořit data v ADF, tak to bylo jednoduché. Prostě pro každou třídu jsme udělali ADF s třídu, pro každý atribut a každou vazbu jsme udělali ADF property, nastavili jsme definiční obory hodnot, nastavili jsme datové typy, no a už jsme mohli, udělali jsme pokrytí, že slovníky, třeba vlastními nebo nějakými existujícími, a mohli jsme vytvářet instance. Protože jsme řekli, že máme třeba nějakou datovou sadu, to je typu dataset, pak máme nějakou distribuci typu distribution a mezi nimi je vazba distribution, což byl nějaký predikát. A vlastně jednak u jedný tomu konceptuálnímu modelu odpovídaly ty data. No a to se teďka změní, protože XML, jak už jsem předeslal, tak je hierarchický formát nebo model. No a s tím souvisí to, že někde musí začínat, někde musí být ten kořen. A potom všechny vlastně vazby, které tam jsou, jsou reprezentovány tím, jak se elementy do sebe různě vnořují. A ty jsou všechny orientované. S orientovanými vazbami jsme se už potkali v ADF-ku, protože taky, když jste dělali slovník podle toho konceptuálního modelu, museli jste si vždycky u každé vazby říct, kterým směrem vlastně ten predikát povede, co bude definiční obor, co bude obor hodnot, abyste tak zadefinovali tu ADF vlastnost. Ale potom posléze, když jsme taková data vlastně s orientovanými vazbami měli a nahráli jsme je do databáze, tak jsme se mohli dotazovat už celkem libovolně po směru, proti směru, bylo to celkem fuk. Tady ovšem ten směr těch vazeb bude hrát větší roli, protože on nám vlastně ovlivní tím, že směr té vazby přímo souvisí s tím zanořením těch elementů v tom daném souboru, dejme tomu, tak nám to ovlivní tvar toho souboru. Takže to, jak zvolíme, kterým směrem ty vazby půjdou, to nám ovlivní tvar toho souboru, buď to a taky použitelnost daného souboru. A může se stát, a taky se často stane, že nebudeme schopni jeden konceptuální model pokrýt jenom jednou strukturou XML-kovou, budeme muset použít těch struktur víc. Tak, no a co s tím? No tak říkali jsme, že musíme někde začít. Musíme mít někde nějaký kořen a tím pádem si musíme ukázat někde na tom konceptuálním modelu, kde tedy bude kořen našeho souboru. No a to podle toho, jakou doménu modelujete, tak může být pokaždé různé. A tady v tomhle tom případě z nějakého důvodu, protože prostě vím, jak ty data vypadají a tak řeknu, že kořenem pro mě bude tady tenhle ten katalog. A tím pádem můžu ten konceptuální model vzít za tady tu třídu katalog, v podstatě to jako pověsit a všechny ty vazby nasměrovat od toho katalogu pryč. A to pak bude definovat strukturu toho XML dokumentu, ve kterém ta data můžeme reprezentovat. A tím se dostáváme k druhému typu XML, který je ten, který nás bude zajímat víc, a to je datově orientované XML. To vypadá zhruba tak, jak vidíme tady.
a má zase několik základních vlastností. Jednak už je pravidelnější, protože začínáme, že jo, tím, že máme nějaký model, podle něj uděláme schéma a tomu schématu pak odpovídají ty dokumenty, takže se tam typicky opakují stejné struktury. Už neplatí to, že když se zbavím veškerého XML, tak dostanu lidsky čitelnou zprávu. To tak není, že jo? Zkuste si tady přečíst takový soubor, když byste se zbavili všech elementů. Nepůjde to. No ale má to zase výhodu, lépe se s tím pracuje. A tak. Tak. No a tomhle se tedy říká datově orientované XML, data-centric XML. No a když se bavíme o novém formátu, tak se musíme bavit i o těch specifikacích, které ten formát nějak určují. A tady u XML je situace trošku komplikovaná, ale nakonec uvidíme, že ne zas tak tolik. Samozřejmě začalo se s verzí 1.0. To už bylo v roce 98, čili vlastně celkem historický formát. A tam se zaváděla pravidla, syntaktická pravidla pro to, jak ten XML dokument může vypadat. No a krom jiného tedy bylo potřeba určit, které vlastně znaky mohou tvořit třeba názvy elementů, názvy atributů a tak dále. No a tenkrát se vyšlo z toho, že existuje znaková sada Unicode, nebo no ano, sada vlastně znakových sad Unicode 2.0, což prostě byla nějaká Unicode sada. A řeklo se, v rámci téhle Unicode 2.0 sady definujeme seznamy povolených znaků a ty mohou být použity v názvech elementů například. Tak, no jenomže ty Unicode standardy, vlastně ty znakové sady se vyvíjí v čase a ta specifikace XML 1.0, vlastně jak použila ten standard 2.0, tak potom už ho nemohla změnit, protože tím, že tam byl seznam těch povolených znaků, tak kdyby se změnila ta specifikace Unicode, vůči které se ten seznam používá, tak se vlastně změní ten seznam a všechny implementace té verze 1.0 by rázem byly nevalidní. Což tedy autoři nechtěli a zároveň si uvědomovali, že tenhle ten přístup, že se navázali na konkrétní verzi Unicode a tím to zafixovali, takže to moc jako není šikovné. Že by byly potřeba prostě další a další a další znaky umožnit používat v XML-ku. No, vzniklo XML 1.1 v roce 2006 a to vlastně na tu specifikaci těch znaků, které se v XML-ku dále používají, šlo z druhého konce a řeklo se, ano, základem je Unicode, ale my vlastně budeme vypisovat jenom ty zakázané znaky. Ne ty povolené, ale jenom ty zakázané. To znamená, že když si někdo vymyslí nové Unicode znaky, tak ty budou automaticky použitelné v tom XML-ku 1.1. No, na příštím slajdu uvidíme, jak to s tím XML 1.1 dopadlo. Nicméně XML 1.1 už se dál nevyvíjí, ale za to se vyvíjí XML 1.0 s tím, že přeci jenom se vydalo pár dalších edic a tam se zkrátka snažili přiblížit tomu XML 1.1 pomocí nástrojů, které měly v XML 1.0. Čili to, co dneska běžně někde najdete, je XML-kové verzi 1.0, které ale odpovídá nějaké novější edici, nejnovější je z roku 2008. No a jak to vypadá, když XML 1.1 zkusíte použít? No tak tady je například screenshot z Firefoxu. Ona ta specifikace 1.0 říká, že pokud nějaký procesor, nebo spíš ta specifikace 1.0, říká, že když nějaký procesor nerozumí nějaké subverzi, to znamená 1 něco, tak se má k tomu dokumentu chovat, jako kdyby to bylo 1.0 a případně to, co nezná, tak má zahodit. No, ale bohužel to tak úplně není a řada procesorů, například tady Firefox ještě loni a letos si myslím, že to bude stejný, tak když mu dáte XML dokument, kde napíšete, že to je verze 1.1, a jinak nic nezměníte, tak vám to prostě nenačte, nedá ani žádnou chybu nic, prostě to nefunguje a je to rozbitý. Takže ta verze, se kterou se dneska běžně setkáte, je pořád verze 1.0, i když existuje verze 1.1, která by subjektivně mohla naznačovat, že to je něco lepšího, ono je, ale ty implementace zkrátka se tady trošku zasekly na té verzi 1.0. Tak, no a teď už se pojďme tady rozebrat, co v tom XML-ku tak můžeme najít. Takže tady máme takový vzorový dokument, no a začneme od hora. Takže to, co je úplně na prvním řádku každého XML dokumentu, je XML prolog, ve kterém se dozvíte dvě věci. Jednak se dozvíte, která verze XML to je,
No a jak jsem říkal, typicky to je 1.0. A taky se dozvíte, jaké kódování to XML používá. V dnešní době by to mělo vždycky být UTF-8, ale jak jste viděli, XML 1.0, že z roku 98, tenkrát to s těmi kódováními bylo divočejší, takže zvlášť v nějakých starších systémech, v bankách a v e-governmentu a tak dále, často naleznete XML v jiném kódování. Naštěstí to kódování je vždycky napsané v tom prologu, takže se podle toho můžete zařídit. V českém prostředí teda typicky Windows 1250 nebo něco podobného. No, takže vy určitě používáte UTF-8. Takže to je prolog. Potom, co tam určitě vždycky bude, je kořenový element. To, čemu se říká element, je tedy to, co začíná startovací značkou start tag a končí konečnou značkou end tag. Čili to v menšítku a většítku je značka tag a jejich dvojice, počáteční a konečná, ohraničuje element. Co je zajímavé nebo důležité je, že je to case sensitive, čili není jedno, jak velká písmena tam použijete, a v tom elementu se mohou vyskytovat další věci. A ten kořenový element v každém dokumentu je právě jeden. Nemůže jich být víc, je to častá chyba, že se tam nějak dostane další, čili nelze, vždycky je jeden. A ve speciálních případech element může být i prázdný, pak se vystačí s jednou značkou, která je speciální tím, že na konci má lomítko, pak je to prázdný element. Elementy ve své startovací značce mohou mít takzvané atributy. A atributy se píšou takovým způsobem, vždycky je to klíč a hodnota. A to pořadí těch atributů na něm nezáleží, není nějak definované. Zrovna tak atribut může mít jenom jednoduché hodnoty. Čili tam najdete texty, čísla, datumy nebo jejich seznamy, jako třeba tady, tohle je seznam dvou hodnot. No a zajímavá věc je, že vlastně atributy kdykoliv můžete nahradit elementem s jednoduchým obsahem. Takže v dnešní době není úplně jakoby jasné, jestli je lepší nějakou jednoduchou hodnotu dávat do atributu nebo jako pod element, je to ekvivalentní. Jeden takový efekt, který to může mít, který uvidíme až příště ovšem, je, že když použijete prázdnou XSLT transformaci na takovýhle dokument, tak zatímco obsahy atributů se vám nevypíšou, tak obsahy elementů se vám vypíšou ve výchozím nastavení, takže to je jeden takový rozdíl, ale jinak vlastně, kdybyste o atributech nevěděli, tak vám to nějak zásadně nebude vadit. Tak. V elementech můžou být další elementy. To je právě to zanořování elementů do sebe, které nám potom reprezentuje vazby mezi těmi jednotlivými prvky. A důležité je, že na pořadí podelementů záleží. Takže vy budete schopni říct, který ten podelement je první, který je druhý, který je za nějakým jiným a podobně, což tedy neplatí u atributů. No a element může mít podelementy, nebo může mít jenom textový obsah, anebo může mít takzvaně smíšený obsah, ten ještě uvidíme. Ano, a poslední věc, kterou tady vidíme, jsou komentáře. Ty můžou být vícerádkové a vždycky začínají menšítko vykřičník minus minus a končí minus minus většítko. Tady snad jedině, kdybyste dělali nějaké slajdy, tak pozor na to, že když tohle to kopírujete do slajdu a uděláte mezeru, tak minus minus většítko se vám změní na znak šipky, což je samozřejmě špatně, takže na to jenom pozor. Tak, no a tedy smíšený obsah. Smíšený obsah je vlastně obsah elementu, který obsahuje jak vnořené elementy, tak kusy textu. Čili to typicky to najdete u těch datově orientovaných XML-ek. Takže třeba tady máme třeba ten element message a ten element message má smíšený obsah, protože tady je kus textu, tady je pod element customer, tady je zase kus textu, tady je pod element account number, tady je zase kus textu a tak dále. A platí pro ten smíšený obsah taky to, že ty jednotlivé hodnoty jsou v daném pořadí. Takže vy můžete říct, že element customer je za textem, který obsahuje slovo dear třeba. Takže to je smíšený obsah. To je spíš, aby vás to nějak nepřekvapilo, až to někde uvidíte, ne, že byste to potřebovali používat pro data. No a když už víme, jak XML správně vypadá, tak si pojďme ukázat nějaké časté chyby. Takže první zásadní chyba je, že někdo si nedá pozor na velký malý písmena v názvech elementu. U těch elementů platí, že vždycky ta začínající značka musí být stejná jako ta ukončující, aby bylo jasné, kde začíná a končí ten element. No a tím pádem musí samozřejmě sedět i velikosti písmen.
Dalším problémem je, že třeba element D tady začíná, ale potom nikde nekončí. To je taky špatný uzávorkování. Je potom další problém, kde začíná element E, pak F a pak najednou uvnitř by končil element E, což je právě špatný uzávorkování. Takže uzávorkování těch elementů musí taky platit. No a nesmí být víc jak jeden kořenový element. Čili další kořen už je špatně. Pokud všechny tyhle syntaktické pravidla jsou splněny, a to není tak těžký, nejsou tak složitý, tak se říká, a tohle je odborný termín, že ten XML dokument je takzvaně well-formed, syntakticky korektní. Nemá to nic společného s validací pomocí schémat. Takže ještě jsme se o schématech vůbec nebavili. Tohle je čistě syntaktická správnost toho XML dokumentu. Na druhou stranu, pokud váš XML dokument nebude ani syntakticky správný, tak ho nějak nenačtete a nemůžete s ním dělat nic. Čili to je takový jako základ, od kdy se má smysl bavit o nějakém XML. No, jedna ještě syntaktická věc, o které jsem vůbec nemluvil, ale která je zvlášť v jistých rodinách technologií, jako jsou třeba webové služby, velice důležitá, tak jsou XML namespacy, čili prostory, jmenné prostory. Totiž vezměme si takovýhle příklad. Tady máme tabulku, že jo, table. Tady máme taky table, ale je to stůl. Ty názvy těch elementů jsou dost podobné, ale významově jsou úplně někde jinde. V XML-ku se nám běžně bude stávat, že v jednom dokumentu jsou zkrátka elementy, které se týkají různých významů, no ale pokud bychom třeba psali schéma, tak ty elementy budou tím svým názvem jednoznačně v rámci toho dokumentu určeny. A tím pádem se nám moc nehodí, že by element se stejným názvem měl dva úplně různé významy v jednom dokumentu. Pokud se tohle stále stane, tak právě využijeme změnných prostorů namespaceů, kdy každý ten význam uzavřeme nebo rozdělíme do jiného namespaceu. Na úrovni té instance datové ty namespacey poznáte tak, že v těch značkách elementů se a vlastně i v názvech atributů se vám objeví nějaká zkratka, dvojtečka a jméno toho elementu. Tady už vám to možná může trošku připomínat prefixování, které známe z ADF. Jistý vztah tam je, ale jsou to dvě úplně odlišné techniky. Ten namespace je identifikovaný svým URI. To je tohle. To je ten jednoznačný identifikátor toho namespaceu a tady to H například a tady to F, to je jenom zkratka použitá v tom konkrétním dokumentu, aby se tam pořád neopakovalo to URI, ale nijak to ten namespace nedefinuje. Takže když v jiném dokumentu budu mít třeba X table, ale to X bude definované takhle, tak je to pořád stejný element. Tomu jménu, které se skládá, a teď myslím jménu elementu a atributu, které se skládá z těch dvou částí, URI namespaceu a to lokální jméno, takže třeba tohle a tady to table, tak tomu se říká kvalifikované jméno, qualified name nebo qname někdy. A opravdu všechny tyhle elementy jsou identifikovány svými qname, kvalifikovanými jmény a znamená to, že to jméno má dvě části, URI namespaceu a tady tohle lokální, ten lokální název v rámci toho namespaceu. Tak. No a tímhle tady vidím, že tady mám prostě dva různé namespacy s různými elementy. Já vím, že tenhle ten F-table je úplně jiný element než ten H-table, protože se liší v URI těch namespaceů svých jmen. Tak, ty namespacy pro použití v XML-ku se definují jako atributy a definují se vždycky na elementu a platí pro celý podstrom toho daného elementu. Čili tady v tom případě ten root na sobě žádný namespace neměl, tady platil jenom ten namespace H a kdybych tady použil F, tak to nebude fungovat a tady zase funguje jenom F a nebude tady fungovat H. A protože to takhle funguje, tak je docela běžná praxe, že se všechny namespacey použité v tom dokumentu definují na kořeni, aby prostě platili pro celý ten dokument a aby všechny použité namespacey byly definovány na jednom místě. Ale nemusí to tak být, je to jenom prostě jedna z takových běžných technik, jak se to dělá. Ale i z různých praktických důvodů to nemusí být vždycky možné. No a ještě jednu věc ohledně namespaceu zmíním, a to je, že může být taky definován výchozí namespace, pokud ten atribut definující ten namespace bude jenom XML NS a nic, tak to znamená, že všechny tyhle elementy jsou
mají své kvalifikovaná jména a patří do tohoto namespaceu, i když to tady není vidět, protože tenhle ten je výchozí. No a ještě takový implementační detail, ten výchozí namespace můžete definovat někde a pak předefinovat na něco jiného, což trošku potom znesnadňuje lidskou čitelnost toho dokumentu, ale možné to je a občas se to taky používá. Takže to jsou XML namespacy. Velice důležité, protože například v těch webových službách, kde je spousta různých specifikací, které definují chování těch webových služeb z různých úhlů pohledu, tak každý ten úhel pohledu má svůj namespace a pak se všechny sejdou v jednom dokumentu, který definuje nějaký rozhraní webových služeb. A tam těch namespace je opravdu hodně, takže proto o tom tady mluvím. Tak, no a zdálo by se, že to z hlediska syntaxe XML by mohlo stačit, ale není to tak. XML je trošku složitější. Jedna z takových věcí jsou C-data sekce, C-data jsou character data, takže znaková data. No a tyhle sekce jsou užitečné tam, kde by v textu bylo hodně speciálních znaků nebo znaků, které by bylo potřeba nějak escapeovat a to se nám nechce, tak můžeme říct, že obsahem elementu je tady ta C-data sekce. Ta syntaxe je takováhle, takže menší tyko, vykřičník, hranatá závorka, C-data, hranatá závorka a pak text, který se nemusí escapeovat, takže tam klidně můžou být takovéhle elementy, které nejsou elementy, je to jenom text a končí to dvěma hranatými závorkami a větítkem. Tak to je sekce C-data. Když to budete zpracovávat nějakým procesorem, tak se k té C-data sekci můžete chovat jako k textovému obsahu. Je tam jenom ten rozdíl, že prostě ten obsah není třeba escapeovat. Tak, dál se jistě ptáte, nebo můžete ptát, jak je to s textovými hodnotami, když se bavíme o textech v XML-ku, protože jsme opět na webu a tím pádem by se nám hodilo vědět, v jakém jazyce ty texty jsou, tak jako to umíme v ADF-ku pomocí language tagu na literálu. Tady to samozřejmě v XML-ku jde taky, je proto standardní namespace XML a v něm atribut lang, který se pro tyhle účely používá. Takže všude lze použít definici tady tohoto atributu, zase s language tagem v podstatě, který je syntakticky stejný jako ten, co se používá v ADF-ku. No a znamená to, že obsah, textový obsah toho daného elementu je v daném jazyce. A zase ta vlastnost se dědí skrz tu hierarchii těch elementů a lze ji kdykoliv předefinovat. Tak, tím se dostáváme k další konstrukci. Tahle konstrukce vypadá trošičku jako ten prolog, který je na začátku, ale není to prolog. Je to instrukce pro zpracování a i když tedy to vypadá podobně, jsou to dvě různé věci, prolog a instrukce pro zpracování. A tady ta instrukce pro zpracování není obsahem dat v tom XML-ku a v podstatě je to takové návěští, které se předá programu, který to XML-ko zpracovává. Co ten s tím udělá, už je na něm. Tady v tom případě vlastně v tom XML-ku je indikace toho, že existuje nějaká XSLT transformace. Co to je, uvidíme na příští přednášce, ale je to prostě jazyk pro transformaci XML dokumentů do jiných dokumentů. No a tady je prostě takový hint, že existuje takováhle transformace a kde je. No a když potom takový soubor vidí nějaký procesor, který to umí transformovat, tak už bude vědět i, kde ta transformace je. A jak to může vypadat v praxi, je vidět tady. Když byste šli tady na tohle URL, což je seznam media typeů, čili formátů pro použití na webu, tak a půjdete na XML verzi v prohlížeči, tak co uvidíte, bude běžná HTML stránka, i když jdete na tu XML verzi. No a když se podíváte do zdrojáku toho XMLka, tak uvidíte něco takového, to je jenom začátek, ale to je důležité tam je vidět. Je to XMLko, ale tady nahoře je právě ta instrukce pro to zpracování a říká, že stylesheet pro právě transformaci je v tady tomhle souboru. A když se ten stylesheet na ten XML soubor pustí, tak vyprodukuje HTML soubor, který je potom vidět v tom prohlížeči. A řada prohlížečů podporu pro tohle v sobě má zabudovanou. Chrome a Firefox určitě taky, protože to byl kdysi jeden z doporučených způsobů, jak tvořit stránky webové. Že se nejdřív napsalo XML s těmi daty, které v té stránce jsou, a pak se napsal XSLT stylesheet, ta transformace, která z těch dat vytvořila HTML a to se zobrazovalo v tom prohlížeči. Takže tady to ještě můžete vidět v akci. Je tady ještě další, ta instrukce pro zpracování, která ukazuje na schéma, které je napsané tady v tom případě v
v jazyce RelaxNG, který probírat nebudeme, nicméně je to jeden z možných jazyků pro popis XML schéma. Takže je i jasné, vůči čemu má být ten dokument validní. Tak to jsou instrukce pro zpracování. Další věc, kterou v XML-ku často najdete, jsou takzvané entity. Ty jsou dvou typů. Jednak jsou pojmenované a slouží vlastně k tomu escapování zvláštních znaků. Takže třeba takováhle entita, entity ampersand, název té entity a středník, tak tohle je menší než, větší než entita za ampersand a potom uvozovky. Tak tohle jsou pojmenované entity. Když napíšete někam do XML textu tohle, tak to znamená ten jeden znak. Čili tady třeba to, co jsme předtím řešili tou sekcí CData, tak tady můžeme řešit i pomocí pojmenovaných entit. Takže tady to je menšítko, většítko, zase znáte z HTML. Co je tady navíc, jsou ještě odklady, nebo vlastně kódování znaků jednotlivých, kde máte ampersand a středník, to je stejné, ale pak je tam hash kříž a číslo. A to znamená, že tam má být znak s tímhle s tím číslem v daném kódování. Čili tady v tom případě, že jo, jsme si říkali, že UTF-8 je pro ty jednoduché znaky kompatibilní s ASCII, takže proto stačí třeba takováhle jednoduchá čísla pro ty základní znaky, ale kdyby jsme měli třeba emoji nebo něco takového, tak tady toho bude víc. No a pak je můžete najít v tom dokumentu třeba takovýmhle způsobem. Tenhle text je stejný jako tady, akorát tady jsou ty character references a tady jsou entity references. Takže to jsou entity. No a tím úvod vlastně do syntaxe XML-ka končí. To ale neprobrali jsme zdaleka všechno. Co jsme určitě neprobrali je DTD, Document Type Definition, což je nejstarší a nejjednodušší jazyk pro popis schématu XML-ka a nejenom XML-ka, ale HTML taky. Vypadá zhruba takhle a v podstatě říkáte, které elementy umožňujete a jaké jiné elementy v nich mají být zanořeny, ale DTDčko jako takové nebude součástí tohoto předmětu. A dál si můžete definovat své vlastní entity, ty, co jsme viděli pojmenované, byly standardní, předdefinované, ale můžete si definovat své vlastní a pak můžete DTD, to se taky dělá v rámci DTDčka právě, a pak to DTDčko připojíte k nějakému dokumentu, můžete zase validovat a podobně. Nicméně to už necháváme na vlastně samostudium a já vás to zkoušet nebudu. Takže dejme tomu, že XML-ko syntakticky zvládáme a víme, jak vypadá. Pojďme se teda podívat na to, jak ho použít, případně jak ho nepoužít a začneme tím, jak ho nepoužít. Tohle je špatný příklad XML-ka, protože, jak jsme si říkali, XML-ko je hierarchický datový formát, čili hodí se tam, kde máme nějaké hierarchie, kde máme jasné hierarchické vazby, tam se to všude hodí. Tam, kde se to nehodí, je to, kde se hodí jiný formát, třeba tabulkový. Takže máme takováhle data. Máme člověka, kolik moje a kolik káv denně vypije. To jsou klasická tabulková data. No, ne, že by to v tom XML-ku nešlo. Jde to samozřejmě, zase to známe z HTML, že můžete i v takovémhle formátu napsat nějakou tabulku. Ale zpracování tabulky, když je třeba ve formátu CSV, o kterém si taky budeme později říkat, tak je mnohem jednodušší, než to, co potřebujete vědět pro to, abyste ty samé data zpracovali z XML-ka, který je hierarchický. Nevyužíváte vlastně vůbec nijak ty hierarchičnosti. A co je tady řečený, je, že prostě máme tabulku a tam jsou řádky a v těch řádcích jsou sloupce a ty mají tyhle ty hodnoty. Takže vlastně je to jenom technický popis tabulky pomocí XML-ka, ale a není to úplně správná volba. Lepší by bylo tady v tom případě použít třeba CSVčko. Tak, je tady ještě jeden problém s tímhle s tím XMLkem a to, že ty elementy vlastně vůbec nemají nic společného s tím, co ta data znamenají. Máte tady, že je nějaká tabulka, tam má řádky a tam má hodnoty, ale nic jste se nedozvěděli o tom, o čem ta data vlastně jsou. To znamená, není tam nic o těch zákaznicích, jejich jménech a nic o kávě, takže je to opravdu jenom technický způsob, jak něco popsat na úrovni HTML, což ale v datech nechceme. Takže zkusme tenhle ten problém trošku pořešit. Ta samá data, ale zase v XML-ku, takže neříkám, že by to bylo ideální, ale aspoň už, když se podíváte na to XML-ko, tak zhruba budete vědět, o čem ta data jsou. Protože už to nejsou obyčejné řádky, už to jsou zákazníci a ty sloupečky nejsou sloupečky, ale je to jméno, věk a kolik kávy za den vypije.
Ale pořád jsme ještě u tabulkových dat, takže je zbytečné tohle reprezentovat v XML. Pojďme si to ještě trošku zesložitit. Co kdybychom měli něco takového? Takže tady máme toho zákazníka, ten má jméno, věk a kolik káv denně vypije, no ale navíc tam ještě je, že ten daný zákazník pije nějaký konkrétní typ kávy v nějaký konkrétní čas dne. No, teď, když se zamyslíme nad tím, jak bychom tohle reprezentovali jako tabulku, tak máme několik možností. Buď to bude vypadat takovýmhle způsobem, ale to znamená, že to, co je navíc, je tady tohle část, to znamená, v který den dobu pije, který typ kávy. Takže buď to uděláme něco takového, ale tím porušíme první normální formu, čili to vlastně není správná tabulka. Navíc jsme ještě ztratili to, který ten typ, v kterou denní dobu kdo pije, takže to určitě není ideální. Můžeme to udělat jinak, můžeme říct fajn, tak to rozpadneme, takže budeme mít toho zákazníka, toho jméno, věk a kolik pije kávy denně a potom budeme mít teda který typ kávy kdy a tím pádem ale toho jednoho zákazníka budeme mít rozplyzlého navíc řádek, aby jsme zachytili všechny ty potřebné informace. Tomu se někdy říká splacatění, protože vezmete něco, co je hierarchické a snažíte se to splacatit, aby se to vešlo do tabulky. Nicméně tam zase získáte spoustu redundancí, protože tam máte jméno, věk a kolik kávy za den pije mnohokrát. Zbytečně. No je tady ještě třetí možnost. Můžeme to rozdělit do dvou tabulek, aby jsme se zbavili té redundance, takže tady bude mít jméno, věk a počet kafí a tady bude jméno a kdy co pije. To jde, ale zase tady v tom případě už musíte sdílet vlastně dvě tabulky s někým, když chcete ty data někomu předat, což je samozřejmě trošku složitější, než předat jeden soubor. Takže ve skutečnosti, jakmile tady jsme přidali tu hierarchii, tak už to opravdu začíná být ideálnější formát, než třeba ten tabulkový. No, ještě jeden reální špatný příklad, takový, který opravdu existuje. Zase, když se podíváte sem, na tu levou část, a měli byste říct, o čem ta data jsou, tak jako podle těch elementů tady vidíte, že to jsou nějaké záznamy, které mají nějaké hlavičky, byly někdy zeznamenány, jsou nějakého typu a najednou je tady nějaká adresa, takže těžko říct, co to vlastně je. Že? Musel bych jako člověk koukat do těch dat a přemýšlet, co to tak může být. Takže jsou to nějaké záznamy v nějakém registru, ale ty data by měly být o firmách. Tohle je totiž z obchodního rejstříku, který publikuje Ministerstvo spravedlnosti v XML-ku. No, lepší by to bylo třeba takhle, že bychom řekli, aha, to jsou firmy, pak máme tu jednotlivou firmu, tam má nějaký identifikátor, který byl někdy vytvořen a má takovouhle hodnotu a tak dále. Zkrátka, aby na první pohled do toho XML-ka bylo vidět, o čem by ty data měly být, což tady vidět není. Čili tak. Takže to byly špatné příklady XML-ka. Takže teď víme, jak XML-ko vypadá syntakticky, a víme, kdy ho použít, kdy ho nepoužít, jaké chyby se tam dají udělat. Takže pojďme si ještě říct, jak se dá XML-ko zpracovávat. Protože existují principiálně odlišné přístupy k tomu, jak když mám XML soubor, jak ho v kódu nějaké aplikace nebo v nějakém procesoru vlastně můžu zpracovat. A první způsob zpracování je Document Object Model. Ten funguje tak, že se vezme celý ten soubor, načte se do paměti, vytvoří se objektový model toho, co tady je, takže tam budou prostě elementy, které budou odkazovat na další elementy, až budou odkazovat na hodnoty a ty si můžu přečíst. No a tím pádem já se můžu nad celým tím dokumentem, jak chci, libovolně dotazovat, kdykoliv si můžu říct o kteroukoliv část toho dokumentu, protože ji mám načtenou v paměti. Tak to je Document Object Model. Ten problém, nebo proč to není jediná možnost, je, představte si, že to XML má třeba 10 giga, 20 giga, 30 giga, taková XML existují, no a začínáte mít problém s tím, že to prostě nejde načíst do paměti najednou, abyste se nad tím mohli takhle dotazovat. Co s tím? No, vzniklo druhé možné API, nebo druhý možný způsob, jak zpracovat XML, a to se jmenuje SAX, Simple API for XML. To funguje tím způsobem, že ten takzvaný SAX parser, se mu ukáže na ten XML dokument, který může být klidně obrovský. No a co on dělá, je, že ho začne parsovat element za elementem, atribut za atributem, hodnotu za hodnotou. No a vždycky, když nalezne třeba nějaký element, tak zavolá váš kód, který
si zaregistruje, že chce poslouchat na každou událost nalezení elementu například. No a vždycky, když nalezne element, tak zavolá váš kód, nalezl jsem element, consumer třeba. A váš kód něco udělá, skončí a ten pár se jde dál a zase, když něco najde, tak vás zase zavolá. A takhle projde libovolně dlouhý dokument. Samozřejmě tímhle způsobem se nedá dotazovat náhodně. Nemůžete prostě říct, že chcete 52. záznam zákazníka, protože tam nejste. Vy můžete vždycky pracovat s tím elementem, který vám ten parser zrovna naservíruje. No a v tom případě Saxu to opravdu funguje takhle. Takže vy máte svůj kód, který reaguje na to, které elementy a atributy byly nalezeny a ten parser vám ho volá. Takže nemáte vůbec kontrolu nad tím, jak to pro zpracování probíhá. Například, co nemůžete udělat, je přestat zpracovat ten dokument někdy uprostřed. To nejde, protože ten parser řídí to, kdy volá váš kód. Takže, jak to tady bude vypadat, je, že prostě parser začne parsovat ten dokument a řekne, začíná element consumers, zavolá vaši metodu, která poslouchá na začátek elementu. Pak začíná element consumer, pak začíná element name, pak se objevila textová hodnota John, pak končí element name, pak se objevil element drinks, ten začíná, zase coffee type začíná, atribut tam byl s touhle hodnotou, textová hodnota a končí element coffee type. A tímhle s tím způsobem prostě přečte a předparsuje vám celý ten XML dokument a volá ty vaše metody, které jsou na tyhle události navázány. To ještě může být nešikovné právě proto, že nejste moc, jako nemáte kontrolu nad tím, jak to zpracování probíhá. A proto vznikl ještě třetí typ API, a to je Stax, Streaming API for XML. No a funguje podobně jako Stax, až na to, že vy kontrolujete, jak jde to parsování. Takže vy vlastně voláte ten parser a říkáte mu a zpracuj další element, a zpracuj další atribut a tak dále. No a tím pádem vy můžete říct, a už nic nespracovávej a končíme, protože mám, co jsem chtěl například, což předtím nešlo. Takže to jsou takové tři základní typy zpracovávání XML dokumentů v kódu podle toho, jak velká data máte a co od toho zpracování očekáváte. A mimochodem, poznámka jenom z praxe poslední dobou, XML se často srovnává s JSONem, o kterým si budeme povídat za 14 dní zhruba. A ten JSON je mnohem jednodušší jazyk než XML. XML je starší, ale mnohem propracovanější. No a například takovéhle API, které by vám umožnilo JSON zpracovat tímhle způsobem, to znamená obrovský JSON soubor, tak moc není, nebo aspoň není standardizované. Zatímco pro XML existuje a už dávno. Tak, co dál se dá dělat s XML? Proč se o něm bavíme? No tak jednak v XML se dají definovat konkrétní formáty. Některé si ukážeme, ale prostě třeba budu zmiňovat formát SVG pro vektorovou grafiku, tak může použít XML jako hostitelský formát. Uvidíme ještě další příklady. Tak to je jedna věc. Další věc je, že ty XML soubory můžete parsovat pomocí standardních API. Ukázali jsme si, jak ty API můžou zhruba vypadat. Ty dokumenty můžete validovat. Máte k dispozici rovnou 4 standardní jazyky pro popis XML schéma. Už jsme se zmínili o DTRčku, to je ten nejjednodušší. Dokonce jsem se zmínil o RelaxNG, který byl použitý v tom seznamu media typeu. Budeme probírat v druhé půlce dnešní přednášky XML schéma. To je takový nejpoužívanější jazyk pro popis XML dokumentů, ať co má zpracovávat nebo co má reprezentovat. No a pak je ještě principiálně jiný jazyk Schematron, kde se píšou pravidla, která se spouští nad XML dokumentem a když to pravidlo projde, tak se jde na další pravidlo a když projdou všechny, tak dokument je validní, což je prostě principiálně jiný jazyk pro validaci než XML schéma, který uvidíme za chvíli. Dál se XML dokumenty dají dotazovat. Zase existují dva standardní dotazovací jazyky. XPath, který příště uvidíme, XQuery, který neuvidíme, ale pokud by vás zajímal, tak se můžete na něj podívat. Existuje standardní jazyk pro transformaci XML dokumentů, to je XSLT, to bude příště. No a pak XML lze ukládat, je celá řada databází, která podporuje ukládání XML, dotazování nad XML. No a dají se v XML dobře posílat zprávy po internetu, což je odkaz na předmět webové služby, který taky běží v letním semestru.
prostě teď. Takže tam se potom řeší, jak vypadají ty zprávy, jak se popisují ty interfejsy webových služeb a podobně, a všechno to používá XML-ko. Tak, no a co nás bude zajímat, je, že do XML-ka se dá serializovat taky datový model nebo data v datovém modelu RDF. To je jedna z dalších standardních serializací RDFka, kterou jsme ještě nezmiňovali, a to je RDF XML. Ono, ta serializace je nejstarší z těch serializací RDFka a vznikla právě tak nějak vlastně paralelně s XMLkem. No a je to ta, která vlastně může za to, že až dodnes se RDF tak úplně neuchytilo, protože když vlastně autoři RDFka chtěli ukázat někomu, jak ty data vypadají nebo jak se mají někam poslat, tak jelikož tohle byla jediná serializace, jak to šlo dát do textu, aby prostě systémy, který s RDF-ko neznají, ale znají XML-ko, v té době všichni pracovali s XML-kem, tak aby byli schopni nějaký RDF dokumenty posílat, zpracovávat, tak se musela používat ta syntaxe. No a to znamenalo, že ten uživatel, programátor se musel učit jednak XML-ko a všechny jeho pravidla jeho hierarchický datový model, a do toho vlastně grafový datový model RDF-ka a jeho pravidla, a pak jak ten graf serializovat do toho stromu. A tím pádem to už bylo tak složité, že to řadu lidí odradilo. Jak ta serializace vypadá, je takhle. Je to tady samozřejmě XML dokument, má kořen RDF z namespaceu RDF, no a pak tam je základní element description, který popisuje nějaký RDF zdroj. V elementu about je URI toho datového zdroje, takže to je ten náš subjekt, že z RDF trojic, které už známe. No a potom další podelementy byly z těch jednotlivých namespaceů, které odpovídají teďka vlastně RDF prefixům. No a ty byly buď typu, že připojovaly literál, potom ten element měl textový obsah a XML lang atribut, anebo připojovaly jiný zdroj, jako třeba tady, a potom ten element měl atribut resource a tady bylo URI toho objektu. No a tímhle s tím způsobem vlastně šlo do toho XMLka zaznamenat, nebo pořád jde, zaznamenat libovolné RDF trojice a tím pádem máte serializaci RDFka do XMLka. Tady stojí za zmínku rozdíl mezi těmi XML namespacy a RDF prefixy. Totiž XML namespacy tady a potom jejich použití jako kvalifikovaná jména XML elementů opravdu znamenají, že tady to jméno je prostě dvojice. URI toho namespaceu a potom to lokální jméno. Dá se to samozřejmě složit a říct, že URI třeba nějakého predikátu v RDF vznikne tak, že vezmu URI namespaceu a připojím tam to lokální jméno a mám to celé URI. To je v pořádku a taky se to tak opravdu používá, ale je to jiná technika než prefixování, kde není žádná dvojice, kde prostě prefix a co se je za prefixem, tak se vzalo, spojilo se dohromady a vzniklo URI. Je to jemný rozdíl, to uznávám, že zkrátka v RDF ten prefix je opravdu jenom řetězcové spojení a nic víc. Zatímco tady je to, že ten XML element má opravdu jméno, které se skládá ze dvou různých entit, ale ten rozdíl tam zkrátka je. No a pak by vás mohlo zajímat, jak v RDF XML vypadají blanknody, takže to uvidíme příště. Tady zatím vidíme ještě jinou věc, a to je, že se dají k literálu přidat datové typy pomocí atributu data type, kde bude uríčko toho datového typu. No a tady do toho všeho se ještě dají zamixovat právě ty XML entity, které jsme moc neprobírali, ale některé předdefinované jsme viděli. No a tady se právě pro nějaký prefix dá zadefinovat XML entita a to se potom dá takovýmhle způsobem použít pro zkracování URI. No a když už potom vidíte takový dokument plný těch XML entit, XML namespaceů a tak dále, tak to opravdu pro člověka přestává být použitelné. Tak a ještě slibované blanknody, no tak pro blanknody potřebujeme zadefinovat lokální identifikátory těch uzlů, takže na to je speciální atribut node ID, kde je prostě lokální IDčka nějakého blanknodu, které se pak dá použít někde jinde. No a to je celé. Takže takhle vypadá serializace RDFka do XMLka. Je to jedna z těch standardních pro RDF definované. A poznámka na závěr. Jediný takový rozumný use case pro serializaci RDF XML je, pokud byste z nějakého důvodu
a ten teďka neznám, jaký by to mohl být, ale můžete nějaký takový mít. V ADF literálu potřebovali mít kus XML-ka. Pak totiž můžete říct na nějakém elementu, že jeho ADF parse type je literál, a to znamená, že veškeré XML-ko, které je uvnitř, tak se prostě vezme a cpe se jako hodnota toho literálu v ADF-ku. Může se to někdy hodit, ale jinak to ADF XML v dnešní době moc případů užití nemá. Tak, co dál se dá v XML-ku reprezentovat, tak už jsem zmiňoval SVGčko, takže to je formát pro vektorovou grafiku, tak například takovýhle trojúhelník se dá v tom XML-ku a v tom datovém formátu SVG vyjádřit takhle. Řekne se, jak je to vysoké, široké a že je tam polygon, který má nějaké souřadnice a má nějaké barvičky. No a máte SVGčko. To SVGčko je trošku složitější. My si ho trošku přiblížíme v části, kde se budeme věnovat grafickým formátům. Další takový hodně profláklý use case pro XML-ko je Office Open XML formát. Pokud v dnešní době pracujete s Office od Microsoftu, tak určitě používáte ten formát, který končí tím X na konci, čili .x, xlsx a tak dále. No a kdybyste tenhle ten soubor rozvipovali a podívali se do toho, co vznikne, tak uvidíte, že tam je prostě adresářová struktura plná různých XML-ek. No a kdybyste takovýhle jednoduchý dokument dokonce otevřeli, tak prostě v těch XML-kách kromě strašné spousty definic namespaceů, tak tam někde uvidíte i ten váš text, který jste si tam napsali. Takže i tenhle ten Office formát je založený na XML-ku, i když nikdo neočekává, že byste opravdu ty soubory zpracovávali tak, jako byste pracovali s jiným XML-kem. Ale ten formát tam použitý je. Další takový použití, nejprve RDF-ka v XML-ku a posléze už jenom XML-ka, je formát RSS anebo Atom, což je ten formát, ve kterém se posílají novinky na webu. Takže když někde máte RSS čtečku, že, která se přihlásí k nějakému RSS feedu, tak ten feed bude XML-ko a v předchozích verzích to bude přímo ADF XML, v té další verzi už to bude jenom XML. Takže to bylo XML-ko i syntakticky a k čemu se dá použít. No a teďka v druhé půlce přednášky se budeme věnovat jazyku XML schéma, které je tedy použito k tomu, aby se popsal ten daný XML-kový formát, to znamená, jaké elementy, jaké atributy, jakých datových typů se v tom dokumentu jakým způsobem vyskytují. Ten jazyk XML schéma je zase jeden z jazyků, které používají XML jako ten hostitelský formát. Takže XML schéma je XML. Ta konkrétní definice toho formátu je zase pomocí XML. No a vypadá zhruba takhle. My samozřejmě ty jednotlivé části si budeme představovat houby, ale co tady můžete vidět je, že je definován nějaký element adresa, který je nějakého typu. Tenhle ten typ je definován tady nahoře a v tom typu je řečeno, že existuje v tom typu sekvence elementů, ulice, číslo, město a pak je tam atribut země. Takže tak nějak si asi dokážete představit, jak zhruba ty definice v tom XML schématu vypadají. Co je důležité říct, je, jak se potom XML schéma vlastně navazuje k těm instancím, které by podle toho schématu měly být validní. Tady nahoře máme nějaké XML schéma, ten jeho obsah samozřejmě teďka neukazuju, ale je to XML dokument a někde visí, má prostě nějaké URL. No a pak máme tu instanci, která by vůči tomu schématu měla být validní. A tam na té instanci, na kořenovém elementu, můžeme říct takovýmhle atributem, kde to schéma je. Jak si ukážeme ke konci přednášky, tak u XML schématu se říká vždycky, který XML namespace takzvaně targetuje nebo prostě na který míří, pro který definuje elementy a atributy. Může být i XML schéma, které žádný namespace nepoužívá a potom je připojeno právě tímhle s tím atributem known namespace schema location. Takže tady se předpokládá, že tohle schéma vůbec nepracuje s XML namespacey a tím pádem stačí říct, kde to schéma je. No a když potom takovýhle soubor načtete ve vašem XML editoru, který umí i XML schéma, tak na základě tohohle z toho linku on načte i to XML schéma a rovnou vám říká, jestli váš dokument je validní, případně vám našeptává, jaké elementy a atributy, kde můžete použít. Čili tohle je důležité, taky to po vás budu chtít ve vašich semestrákách, abyste svoje XML instance linkovali na ty
XML schémata, vůči kterým mají být validní. A tím se dostáváme k druhému klíčovému slovu nebo pojmu, které je, že nějaký XML dokument je validní. To je opravdu specifikováno ve specifikaci, co to znamená. A znamená to, že XML dokument má své schéma a je vůči tomu schématu validní. Což je jaksi nadstavba nad tím, že je syntakticky ten XML dokument správně, čemu se říkalo well-formed, nebo prostě syntakticky správný. Je jedno tady v tu chvíli, který ten jazyk pro popisy XML schématu je použit, jenom je řečeno, že validace tím vlastním schématem musí prostě projít. Pak se dá říct, že XML dokument je validní. A to XML schéma je V3C doporučení a vy už jste možná to doporučení nebo aspoň jednu z těch částí viděli. A tak, když jsme se bavili o datových typech použitých v RDFku. Protože jsme si říkali, že v RDFku se typicky používají datové typy, které jsou založeny na těch z XML schématu. No a to jsou tyhle ty. Když se podíváte do té definice, jak tam najdete takovou, nebo do té specifikace, tak tam najdete takovéhle schémátko hierarchické s takzvanými jednoduchými typy, simple types. To jsou ty datové typy, které se potom používají právě v RDFku, v JSONu, v CZčku a všude možně jinde a definují vlastně základní jednoduché datové typy, jako třeba datum, čas, různé typy čísel, a tak dále. AnyUri, že tam je boolovská hodnota a tak dále. Tady to jsou všechny ty, které se všude používají v RDFku, v XML-ku, v JSONu, v CZ-čku. A tady potom si můžete podívat, jaké všechny existují. Tohle jsou ty základní, ty nám, nebo to jsou ty prostě, které už jsme viděli v RDFku, takže ty už známe. Zastavím se tady u toho base 64 binary. To znamená, že se předpokládá, že některé XML-kové elementy nebo atributy mohou obsahovat nějaké binární soubory třeba, nebo binární data. A opravdu se s tím můžete setkat zase v doméně e-governmentu. Pokud máte e-identitu a snažili jste se třeba vyplnit daňové přiznání už pomocí e-identity, tak tam se vás vždycky říká, že nějaká aplikace o vás chce nějaká data. No a pokud nějaká aplikace, jako třeba tady vyplňování daňového přiznání po vás chce, kde máte trvalé bydliště, tak se vás zeptá, nebo vám umožní náhled na tu hodnotu toho trvalého bydliště. No a to, co vidíte, je tohle. Z čehož asi jako člověk nepoznáte, jestli je to správně nebo ne. Nicméně, když se v IT trošičku jako a zvlášť v e-governmentu vyznáte, tak když něco takového vidíte, tak už je vám jasné, co se děje, že tady prostě někdo zakódoval něco pomocí base 64. No a opravdu, když to rozkodujete, tak dostanete kus XML-ka, které říká, kde máte trvalé bydliště. Pomocí zase nějakého formátu. Takže něco takového se může stát a pak použijete třeba to base 64 binary jako datový typ takového literálu. No obecně v XML schématu ty typy jsou jednoduché, to jsou ty, co jsme viděli, a pak takzvaně komplexní. Jaké jsou v tom rozdíly a jak se rozhodnout, který z těch typů použít, uvidíme v zápětí. Dál takové dělení je na datové typy, které vlastně říkají opravdu datový typ, který může být typem libovolného elementu nebo atributu. Ten typ je pojmenovaný a říká, co uvnitř může být za data. No a pak jsou definice elementů, které říkají třeba buď to přímo, jaký obsah ten element má, anebo se řekne, jakého typu ten element je. Takže když řeknu, že mám element nějakého typu, který jsem si předtím definoval, tak tím vlastně řeknu, že ten jeho obsah musí odpovídat nějakému tomu typu. No a zrovna tak můžu definovat atributy. Krom těch typů, elementů a atributů, se v XML schématu objevují ještě skupiny. A to jak elementů, tak atributů, které můžete přepoužívat na různých místech. Takže když máte oblíbenou skupinu atributů, které chcete mít na každém druhém elementu, tak si ji můžete pojmenovat a pak ji použít v definicích těch různých elementů. No a teď už jdeme na sadu příkladů, kde vždycky budeme mít schéma a nějaké validní a nevalidní instance. A na tom si ukážeme nějaký základ toho, co to XML schéma umí. A budeme používat jako doménu zase náš datový katalog. Takže tady máme instanci. Je to XML-ko, je well-formed, čili syntakticky validní. A tady máme element, který se jmenuje katalog. A máme... ještě jednou. Tady máme schéma, které definuje ten element katalog. Máme tři různé instance. Tady máme kořenový element katalog,
máme připojené samozřejmě to schéma pomocí toho atributu, aby jsme to mohli validovat. No a teď uvnitř toho katalogu máme nějaké datasety a testy a tak dále. Tohle je validní. Proč? Protože to schéma říká jenom to, že musí existovat kořenový element a ten element se musí jmenovat katalog. Neříká nic o tom elementu samotném a jeho obsahu. Čili tohle je validní. Tady to je taky validní, kde ten element katalog je prázdný. Protože jsme neříkali nic o tom obsahu, tak i ten prázdný element je validní. Tady ovšem to validní není, protože máme dokument, kde máme kořenový element katalog 1 a ten není v seznamu možných kořenových elementů. Čili tady to není validní. Když přidáme do toho schématu druhý kořenový element, katalog 1, tak to validní začne být. Tohle neznamená, že by mohlo být více kořenových elementů za sebou v jednom dokumentu, protože to pak není syntakticky validní XML-ko. Ale znamená to, že dokumenty validní vůči tomhle schématu mohou mít jako kořen tohle nebo tohle, katalog nebo katalog 1. Proto oba tyhle případy jsou validní. A tím se dostáváme k našemu rozhodovacímu stromu ohledně toho, jestli potřebujeme simple type, complex type nebo co. A rozhodujeme se podle toho, jestli ten element, který chceme XML schématu popisovat, tak jestli má mít pod elementy a atributy nebo ne. Když řekneme, že ne, náš element nemá mít ani pod elementy, ani atributy, tak to znamená, že nám stačí simple type, to je ten jednoduchý typ, jeden z těch předpřipravených, ale i tak máme nějaké možnosti, jak s těmi typy pracovat. Buď to si rovnou vybereme ten konkrétní a jsme hotovi, pak řekneme, jakého typu ten element je a opravdu je to hotovo, anebo ty jednoduché typy můžeme ještě různě kombinovat, zmezovat a tak dále. Takže první věc, co si ukážeme, je jednoduchá definice jednoduchého typu nebo elementu jednoduchého typu a tady máme element katalog, který je typu boolean. No tak dobře, takže pokud máme katalog a v něm je napsáno false, tak je to validní. Pokud máme element, který je prázdný, tak už to validní není, protože prázdná hodnota není typu boolean. A pokud máme katalog, ve kterém jsou nějaké elementy, tak to taky validní není, protože to není typu boolean. Můžeme ty základní typy omezovat. Takže my můžeme říct, že ano, tady náš element katalog má být číslo, má to být integer, ale chceme, aby to bylo alespoň 42. Tak pak se použije konstrukce restriction. Řekne se, že základem pro tu restriction, pro to omezení je ten datový typ, třeba integer. No a pak máme různé možnosti, jak tu hodnotu omezit. Jedna z nich je právě, že řekneme, aspoň 42. No a potom, když je tam 42, tak je to v pořádku. Když je tam 22, tak to je málo, to v pořádku není. Takže to je jedna věc, kterou můžeme dělat s jednoduchými typy. Můžeme je dál omezovat. Dál typy můžeme samozřejmě pojmenovávat. Takže tady si vytvoříme jednoduchý typ, aspoň 42, pojmenujeme ho. Ta definice je stejná jako předtím. A pak řekneme, že chceme element, který je toho typu aspoň 42. Takže takhle těch elementů s tím stejným typem můžeme mít víc a nemusíme pořád znova ten typ definovat. Ta validita je samozřejmě úplně stejná. Tak, co dál můžeme mít? Seznam jednoduchých hodnot, které jsou odděleny mezerou. Takže tady mám jednoduchý typ, seznam čísel a použiju list, který řekne, že ta položka toho listu je celé číslo. No a mám element tohle z toho typu a potom můžu opravdu mít takovouhle hodnotu. A to není řetězec, kde by bylo takhle číslo a mezery, ale opravdu z hlediska XML schématu je to považováno jako seznam hodnot oddělených mezerou. Pokud mezi ně vpašuju nějaký řetězec, který není číslo, tak je to špatný. Dál můžu dělat sjednocení typů jednoduchých. Takže já můžu říct, že si vytvořím typ číslo nebo boolean a v tomhle tom typu budou jak boolovské, tak číselné hodnoty. No a potom, když mám číslo, tak je to v pořádku, když mám boolean, tak je to taky v pořádku. Takže to je další věc, co můžu dělat s jednoduchými typy. No a poslední věc, kterou s nimi ještě můžu dělat, je, že já je můžu omezit na nějaký výčet. Takže já můžu říct, že tady číslo 135 bude jednoduchý typ, který bude číselný, a povolené hodnoty budou 1, 3 a 5. No a tím pádem, když tam bude 42, tak to není validní, a když je tam 3, tak to validní je, protože 3 je v tom výčtu povolených hodnot. Tak, to jsou jednoduché typy. Nic víc fixovaného schématu s nimi dělat nelze. No a tím pádem se dostáváme k jiné větvi toho stromečku a řekněme, ano, chci, aby můj element měl podelementy nebo atributy, a konkrétně ale nechce, aby měl podelementy, čili chce, aby měl atributy. V tom případě
musím vytvořit complex type, to je ten složený typ. No a ten ale ještě sám o sobě může mít simple content. Simple content znamená jednoduchý obsah, a to znamená, že ten obsah toho elementu odpovídá jednoduchému typu. Můžu s tím dělat ty samé věci, co předtím, ale navíc můžu definovat pro takový element atributy. Čili tady v tom případě mám complex type, který má simple content, a to je řetězec. A já si ten řetězec rozšířím o to, že bude mít atribut počet publikujících. A to bude číslo. Navíc o atributu můžu specifikovat, jestli je povinný nebo není povinný k použití, což souvisí samozřejmě s těma multiplicitama, který třeba máte v konceptuálním modelu. Takže to vám pak bude muset odpovídat. No a tím pádem tady je povinný atribut počet publikujících a takovýhle element, který není validní, protože ten atribut nemá, a tady tenhle ten element je validní, nebo ten dokument, protože tady ten atribut je. No a tím se dostáváme na konec tady tohle z toho rozhodovacího stromu. My můžeme říct, fajn, chci i pod elementy. Potom určitě je to komplex type, který navíc má komplex content, složitý nebo komplexní obsah. No a tam můžu definovat, jaké má pod elementy. Takže, a to vlastně taky typické použití XML schématu, typicky chcete definovat ty komplex typy. Takže tady máme element, který má v sobě komplex type. To, že ten obsah toho elementu nebo toho typu je komplex content, to je výchozí, takže to tady ani nespecifikuju. No a tady vidím, že tam mám sekvenci elementů dataset, který nám reprezentuje datovou sadu v tom katalogu. Plus tady rovnou můžu vidět, že tam říkám i kolik minimálně tam těch elementů má být a kolik maximálně. Vždycky můžu říct, že tam je 0, 1 a nebo 0, 1 na spodní hranici a 1 a unbounded na vrchní hranici. Unbounded je ta hvězdička z konceptuálního modelu. No a tady říkám, že chci, aby element katalog obsahoval sekvenci elementů dataset. Aspoň jeden, ale může jí být víc. Takže když je tam číslo, je to špatně. Když jsou tam ty datasety, ať už mají jakýkoliv obsah, protože ten zase nespecifikuju, tak je to dobře, tak je to validní. No a teďka to zkusíme trošku zesložitit. Nebudeme mít jenom datové sady, budeme mít i datové služby, takže dataset a data service, a budeme to mít takhle v tom jednom komplexním typu v té jedné sekvenci. Když tedy budu mít takovýhle katalog a tam budu mít dataset, pak data service a pak zase dataset, tak to není validní. Proč to není validní? Protože těch datasetů můžu mít kolik chci, datových služeb tam můžu mít jednu. No, není to validní proto, že ta sekvence je definovaná tak, že nejdřív můžu mít kolik chci datasetů a pak musím mít datovou službu. A to je celý. A tady za tou datovou službou je ještě nějaký dataset, ten rozbíjí tu validitu určitému schématu, protože tam už nemá co dělat. Takže když ten dataset dám pryč, tak je to validní dokument. Když bych chtěl moct opakovat datové sady a datové služby takovým způsobem, tak můžu na celé té sekvenci říct, že ta sekvence se může opakovat, kolikrát chci. Takže budu mít datové sady, pak budu mít datovou službu, pak budu mít zase datové sady a zase datovou službu. Ale stejně tahle instance není validní. Proč není validní? No, protože tady je ta datová služba, která je povinná a tady zatím posledním datasetem není. Takže se mi tam neopakuje celá ta sekvence. Když tam tu datovou službu přidám, tak mám validní dokument vůči tady tomuhle schématu. Protože se mi tam celá ta sekvence opakuje jednou a tady po druhý, což je v pořádku. Ale jistě jste si zase všimli tady otazníčku, což znamená, že to asi nebude tak úplně přímočaré s tím, že je takhle v pořádku. A to je proto, že když budete mít takovouhle reprezentaci faktu, že pod jedním elementem můžete mít mix dvou nebo více nějakých jiných, tak není úplně šikovné to dělat tímhle tím způsobem. To znamená, je to technicky možné, je to proveditelné v tom schématu, ale zkuste si tady říct, kolik v tom elementu je třeba datasetů, nebo kolik je tam datových služeb. No, abyste to zodpověděli, nebo jestli třeba vůbec nějaký existuje, že dataset nebo datová služba, abyste to zodpověděli, tak musíte projít celý ten element a představte si teďka ty gigabajtové soubory, což může být zkrátka problém. Takže v takovémhle případě, kdy se mi v jednom elementu může vyskytovat, mohou vyskytovat skupiny různých jiných podelementů, tak je taková best practice to dělat takovýmhle způsobem, že
vlastně zadefinujete takzvané kontejnerové elementy, které vám řeknou, a tady na tom místě mohou být ty datasety, tady mohou být ty datové služby, a uvnitř už jsou jenom ty elementy těch jednotlivých typů. Takže když třeba by tady žádná datová služba nebyla, tak to vidím rovnou, protože jdu tam, kde je ten kontejnerový element, a kouknu se, kolik tam toho je uvnitř. No a nemixují se mi ty různý typy těch elementů mezi sebe. Mám to prostě hezky uzavřený do takových kontejnerů. No a potom samozřejmě to schéma je trošku složitější, protože musím říct, že v tom katalogu jsou datasety a datové služby a teprve uvnitř jsou datasety a datové služby konkrétní a s nějakou multiplicitou. Tak, jo, tady když vidím, nebo když chci zjistit, jestli třeba datové služby tam jsou nebo nejsou, tak vidět, že je tam prázdný element, tak vím, že tam žádné nejsou a nemusím hledat nikde jinde. Takže to je ten praktický pohled na věc. Tak, nemusím v tom komplex contentu používat jenom sekvenci elementů. Můžu tam mít i výběr, choice. Pak to znamená, že se může vyskytovat libovolný z těch, které jsou definovány. Takže třeba tady mám katalog, ve kterým je dataset, tady mám katalog, ve kterým je datová služba a obojí je validní, protože ve schématu říkám, že v katalogu může být buď element nebo datová služba pomocí toho choice místo sekvence. No a třetí možnost je použít XS all. To all říká, že je to podobné sekvenci, takže všechny tyhle elementy v tom dokumentu musí být, ale to all říká, že nezáleží na pořadí. Když to ta sekvence definuje i to pořadí, ve kterém ty elementy se v té instanci musí vyskytnout. Takže tady mám datasety a datové služby, ale mohu je mít v tomhle pořadí a v obojím je to validní. Tak ještě jednu věc chci zmínit a to je, že elementy se mohou odkazovat na definice už existujících elementů. Takže já tady mám definován element, nikoliv typ, ale element, dataset i s tím jménem. A já potom někde jinde mám katalog a řeknu, že uvnitř toho katalogu chci mít ty datasety a odkážu se na už existující definici toho elementu pomocí atributu ref. Takže to nemusím opakovat. Tak, no a tím se dostáváme zpátky k namespaceu. Říkal jsem, že u XML schématu nemusíme nutně namespace řešit. Potom je to takzvané no namespace schema. A viděli jsme, jak se to schéma dá k té instanci XML dokumentu připojit. Ale typičtější případ užití, use case, je, že to XML schéma definuje atributy, typy a elementy v nějakém konkrétním namespaceu. V takovém případě to schéma má atribut target namespace s nějakým URI a to je to URI toho namespaceu, ve kterém budou tvořeny ty elementy, které se potom vyskytnou v té instanci. Takže tady mám target namespace nějaké temp-uri.org. No a teďka ten element add, který tady vytvářím, a element int a a int b, tohle je zpráva, která se posílá nějaké webové službě implementující jednoduchou kalkulačku, takže tohle bude sčítat dvě celá čísla. No takže tyhle všechny elementy jsou kvalifikované. Je to tady řečeno i tím element form default qualified, což říká, že všechny elementy tvoříme jako kvalifikované. Takže jejich jména budou dvojice target namespace URI a to lokální jméno. Takže vpravo, když mám tu instanci připojenou k tomuhle tomu schématu, k tomu se ještě vrátím, tak vidím v těch elementech, že jsou použity ty kvalifikovaná jména elementů a ten namespace temp URI tady je pojmenovaný jako N1. Takže jak ten element add, tak int a int b jsou takhle kvalifikované. Tak a pokud vaše XML schéma se týká nějakého namespaceu, tak i ta instance má to schéma připojené pomocí jiného atributu. Pomocí atributu schema location, který obsahuje dvě hodnoty, URI toho namespaceu, kterého se týká to schéma a potom teprve URL toho schématu. Takže pozor na to, pokud máte schéma, které nemá target namespace, nepoužívá namespace, tak je tady no namespace schema location a je tam jenom umístění toho schématu. Pokud to schéma nějaký namespace používá, tak je tady schema location a je tam dvojice URI namespaceu a umístění toho schématu. Tak. Tady si všimněte toho element form default. Totiž ve výchozím nastavení, když nenapíšete nic, tak ta hodnota je unqualified. Ale to je takové trošku matoucí, protože když je tady napsáno unqualified,
tak to říká, že ty elementy, které jsou definovány na kořenové úrovni schématu, tak jsou definovány jako kvalifikované a ty elementy, které jsou definovány někde níže, tak jsou definovány jako nekvalifikované. Takže kdyby tady bylo unqualified, tak ten element add je i tak kvalifikovaný, ale ty elementy int A a int B budou nekvalifikované. Takže to je trošku zmatečné. No a taky tady to element form default je default, který potom se aplikuje na celý schéma, ale vy nemusíte mít žádný default a i tak můžete to, jestli daný element je kvalifikovaný nebo nekvalifikovaný, nastavit u každého elementu zvlášť. Takže tady to je to samé, oba jsou kvalifikované a já můžu říct, že int A je najednou nekvalifikovaný, to znamená, že nepatří do žádného namespaceu, no a potom i v té instanci to musí podle toho vypadat, že tady bude jeden nekvalifikovaný element a jeden kvalifikovaný element. Takže ano, běžné je mít kvalifikované elementy, protože tím se vyhnete kolizi s nějakým jiným schématem, které by mohlo pojmenovat nějaký váš element stejně s nějakým jiným významem. No a tím jsme se dostali na konec dnešní přednášky. Jak jste si mohli všimnout, tak no, vy možná už ani ne, ale předmět datové formáty je nástupce předmětu, který se celý semestr věnoval jenom XML-ku. Tam opravdu to XML-ko bylo dopodrobna, dokonce na ten původní předmět byl ještě navazující předmět, pokročila XML, takže vlastně o XML-ku se dá povídat dva celé semestry. A pořád to nebude všechno. Existují i jiné formáty, proto XML-ko bylo v tomhle základním kurzu trošku jako smrsknuto do dvou přednášek, ale tím pádem řadu věcí, které v XML-ku jsou a jdou, tak prostě neprobereme. No a tady je takový stručný seznam toho, co jsme neprobrali, ale abyste možná věděli, kdybyste to někdy potřebovali, že to existuje, tak například jsme neprobírali, jak různá schémata se dají navzájem kombinovat. To se používá, když máte prostě systém XML schémat a teďka jedno XML schéma chcete použít v x různých jiných XML schématech, tak máte různé možnosti, jak je buď to vnořit, nebo importovat, nebo přepsat a podobně. Takže to je kombinace různých schémat. A potom komplex, vlastně komplex typy můžete taky združovat do dědičnostní hierarchie. Můžete vzít komplex type a můžete ho rozšířit nebo omezit tím, že třeba do něj přidáte nějaký další element a podobně. To jsme taky neprobírali. Existuje speciální konstrukt XML schématu any, který vám umožňuje říct, že tady na tom místě může být libovolný XML, libovolný element, ten, který není definován v XML schématu. To se taky používá tam, když chcete udělat schéma, které ale bude rozšířitelné. To znamená, že vy definujete třeba nějaký standard pro, já nevím, faktury a chcete říct, že v položce dodavatel si může ještě někdo přidat nějaké svoje elementy, o kterých teď nevíte, že existují. Pokud tohle chcete, což normálně bez toho any v XML schématu nelze, tak právě můžete použít to any. Tak substituční skupiny zase souvisí trošku s dědičností, a říkáte, že v nějakých typech nějaká skupina elementů může být nahrazena nějakou jinou skupinou elementů. Nebavili jsme se moc o mixed content, to znamená specifikaci těch dokumentově orientovaných XML-ek. No a pak můžete taky, ano, můžete dělat, jak se to řekne česky, integritní omezení, takže můžete říct, že nějaký atribut třeba je sada IDček, nějaký jiný atribut je sada odkazů na ty IDčka a tím pádem se tam kontroluje integrita, že opravdu se odkazujete jenom na ty atributy nebo jenom na ta IDčka, která jsou definovaná v nějakém atributu. Takže to je tohleto. No a to je tak nějak všechno, co jsme ještě v XML schématu neprobrali a neprobereme. S XMLkem a XML schématem si budeme hrát na cvičení a na příští přednášce se ještě u XMLka zdržíme a představíme si jazyk XPath pro dotazování nad XMLkem a jazyk XSLT pro transformaci XML dokumentů. Jsou nějaké dotazy?